Dobrý den, máte vybráno? Dobrý den. Ano, dám si kapučíno a vezmu si jednu tu tašku, co tam máte vystavenou. Děkuji. Dobře, už víte, jakou tašku si vezmete? Ale ovšem, že vzala bych si Míšu, prosím. Momentálně ještě Míšu nemáme. Zatím máme jenom to, co vidíte. Kira, Vincent, Vladěnka, Zacharin nebo Tereska. Ale to je škoda, já chtěla právě Míšu. Je to můj oblíbenec, víte? Vždycky, když na něj mluvím, tak je to, jako by mi opravdu rozuměl. Jaká to chytrá kočička. Teď je hluchý. Co? Dobrý den, můžu si u vás koupit tu nálepku? Jistě, která vám padla do oka? Vzala bych si Míšu. Míšu momentálně ještě nemáme, ale... To je ale škoda. A kdy bude? Promiňte, vzala bych si jeden obrázek. Míšu, prosím. Mohla bych si vzít tašku s Míšou. Jak to, že nemáte Míšu? A kdy bude? Já chci Míšu. Ne, já chci Míšu. Ne, já chci Míšu definitivně. Proč nemáte ještě Míšu? A kdy bude ten Míša? Promiňte, kde jsou tady toalety? Já chci Míšu, teď hned. Prosím vás, dejte nám toho Míšu. Tak už jim ho dejte, toho Já Míšu. chci toho Míšu. Ok, fajn. Dělám Míšu. Zdravíčko. Zprva bych se chtěla omluvit za pozdější nahrávání. Byla jsem už u vybarvování, když jsem začala nahrávat. Tak doufám, že jsem vám to vykompenzovala aspoň tím krátkým předvedením mého scénáře z postu servírky lomeno autorky merče v kočičí kavárně Schrödinger. A proč vlastně všichni chtějí Míšu? Já nevím. Já fakt nevím. Je to zelenina, těstovina, pampeliška z řádu koček. Já netuším. Ale ne, Míša je super kocourek. Jak jsem již zmínila, je hluchej. A co jsem nezmínila, je to, že má astma, polypy na plicích či co a kombinací toho všeho neumí vrnět. Vydává takový zvláštní zombie zvuky. Takový... Neumím to popsat. Pardon. Ale i tak je v tom slyšet, že tě prostě zbožňuje, když mu věnuješ byť jen pohled. Když opomeneme Míšovo chrochtání, které nejednou vyděsilo mnoho zákazníků, jeho chování k lidem je prostě jako umazlení. Když jsem se s Míšou poprvé seznámila já, vlezl mi na ramena. A to dělá úplně všem. Sedneš, čupneš, hned ho máš na ramenách. A chce se mazlit, prostě za boha všechno, prostě vymazlí tě až do pomilování. Co se týče jeho minulosti, měl domov, majitelku, co ho měla moc ráda. Když jsem s tou majitelkou naposledy mluvila, tak mi říkala, jak s ní spával v posteli, Míše nad její hlavou. Moc roztomilé. Ale v tom byl právě ten problém. Jakmile se paní pohnula ve spánku, Míša se hned zbudil a už se chtěl mazlit, papat, dělat jiné věci, protože si myslel bohové ví co. Paní majitelka už byla prakticky zoufala z toho, že se prostě v noci nevyspí. A tak se dostal k nám do kavárny. Jeho zeleninové chování typu, že některé kočky otravuje, ale jakože fakt jako zelenina. For no fucking reason at all. Prostě Míša. Ale je to hra mezi něma. Hlavně mezi nima a Oldřichem, to je úplně klasika. Míša prostě jde, teď začne volizovat Oldřicha a najednou se z toho stane kousání a najednou se z toho stane úplně bitka a pak jsou zase nejlepší kamoši. Ale tak to má být, takhle kočky prostě fungujou. Nebo aspoň Míša nám tak funguje, ale...